Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí fotbaloví samurajové, kudy běží zajíc? 123 je zde. V tuhle chvíli s drobným zpožděním začínáme další vysílání, ve kterém se budeme bavit samozřejmě o fotbalových věcech povětšinou, ale určitě sklouzneme tradičně i k něčemu, co fotbalové úplně není. Uvidíme, co to bude tentokrát. V každém případě můžeme přivítat šéfa fotbalové sekce deníku Sport, Honzu Podrouška. Čau. Ahoj. Čau, čau. A z jeho temné kukaně. A uvidíme, no zase je tma už. Zase už. Zdar a sílu, přátelé i nepřátelé. Zase už je na Moravě tma. Konec konců výsledky tomu napovídají. Tady to není tak zlý na Moravě, jo? Není. Tak ve Slezsku je hůř. To je rozdíl. Oni jsou na to hákliví, to bys měl vědět, Ondra, o Baníkovci. No, tak jako jasně, ale... Za řekou, před řekou. No. Konec konců se teď psalo, že máme, vlastně jsme pořád ve vyhnanství, ale já si to nemyslím, že už to nějak se bude řešit v nejbližší době. Tak ono to tak bude vždycky, ale řešení to asi mít nebude. Jen tak. Asi ne, no. je to dlouhodobý téma. No. Václav Brabec říká, že potřebuje placku na zemi, že pak už financování by dokázal jako zručný ekonom zařídit, ale tu placku, ten pozemek, to není úplně prdel. On jim kdysi nabízel placku, jak se jmenuje ten, co tam kšeftuje s bytama a má vinařství. Jo, nevím. Na Veslesku, no, Kurňa. Bakala. Bakala, tam někde dál, směrem k zoo, údajně. A nějak to celý nedopadlo. A teď to samozřejmě bude s každým dalším časem horší a horší. No, tak co chlapci, co vás nejvíc oslnilo v posledních dnech? 5 gólů Haalanda nebo co? No asi jo. Není to úplně každý den, viď? Není, tak to je... Hele, a ještě byl nasranej. Jako ten jeho výkon je abnormální. A ještě byl, ale jako pochopitelně, jestli jste si všimli vlastně těsně po tom zápase, nebo už během toho zápasu, hned po tom, co ho Guardiola vystřídal, tak ty sociální sítě zaplavily kromě toho skvělého výkonu Haalanda a kromě jeho statistik a analýz různých, i to, jak si vlastně lidi dělali extrémní srandu z toho Guardioli, jak strašně nechtěl dopřát tomu Haalandovi ten případný rekord, který by vzal Messimu v té vyřazovací části Ligy mistrů, ve které jsou pouze ti dva hráči, kteří dali 5 gólů v jednom zápase. Že jo? Ono, kdybychom do toho vzali i základní skupiny, tak je tam ten Luis Adriano a jsou to 3 frajeři, ale ve vyřazovací části Ligy mistrů, té novodobí Ligy mistrů, jsou pouze 2, Messi a Haaland, kteří dali 5 gólů. A ten Haaland měl ještě, ať nekecám, kolik, skoro půl hodiny na to, aby dal 6. gól, ne? Nebo to bylo ještě jo, 63. Času, prostě. Nebo kdy šel dolů, no. No. A je to jasný, jako že vlastně tohle je ta motivace? Jako motivace Guardioli, myslíš? No. To je spíš asi sranda. Já beru to spíš jako legraci. Takhle, to, že Guardiola má blízký vztah s Messim, alespoň se o tom tak mluvilo vždycky, tak to asi tak je, ale že by to promítal i do střídání Haalanda. On je autor výroku, že jediný hráč, kterýho bych nikdy nevystřídal, je Messi, ne? Jo. Takže zároveň. Já si myslím, zároveň se hodně spekuluje, že s tím Haalandem nemá jako úplně. Tak, tohle je důležitý. Já už jsem o tom dělal kdysi téma do sportu vlastně nedlouho po tom, co Haaland začal v Manchesteru City hrát a hnedka vlastně dobře. Hnedka to bylo obrovský téma, že jemu se vlastně gólově daří, ale pravda je taková, a mám to opravdu, já nemůžu prozrazovat jeho jméno. Mám toho člověka, který dokonce se může pyšnit tím, že je velmi blízko tady tomu prostředí. Takže mnozí třeba z fotbalového prostředí se tak nějak domknou, kdo by to mohl být. Je pravda, že prostě Pep Guardiola... Cože? Jarda tvrdí. Ne, tak vůbec. To je,
To by bylo naopak strašně daleko, ale je pravda, že Pep Guardiola nikdy vlastně nestál za tím příchodem Haalanda do City. Jemu to bylo vlastně tak nějak, nechci říct vnuceno, ale on sám k tomu se svými nejbližšími kolegy jako dospěl, že dobře teda pojďme udělat nějakou kvalitní devítku, bude to Haaland. Protože v jeho nastavení trenérským je, asi to může někdo považovat za bláznivý nebo ne, jeho nastavení trenérský je mít nahoře falešní devítky, takzvaný. To je ten Messi a spol, to je třeba Joao Felix z Atletika Madrid, který je hostovat do Chelsea a třeba Joao Felix byl jako obrovský bod jeho zájmu v době, kdy ještě byl v Portugalsku, v Benfice, tak si ho přál z té Benfiky vytáhnout k sobě do City. Ale udělalo to tehdy Atletico, zase podle toho zdroje, tehdy to bylo proto, že na tom velmi participoval vlastně manažer Joao Felixe a že se to dělalo opravdu na klíč vlastně do Atletika za nějaký velký provize a tak dále, blablabla. A tehdy to, jinak vlastně tohle to byl třeba jako takový ten hráčský ideál toho Guardioli, koho by si přál mít nahoře v té svojí sestavě. Ne Haalanda, ne typ Haalanda. Mimochodem naprosto brilantně o tom mluvil Thierry Henry v jednom studiu po zápasovém, jestli se nepletu, tak to bylo po zápase právě tom prvním v Lipsku, kdy hráli City 1-1. A tam rozebíral ten Haalandův přínos nebo nepřínos pro tým. To znamená skvělý střelec, jako famózní v tom zakončení ve vápně, úžasný, ale on se vlastně nechová, že je jako napojený na ty svoje spoluhráče. On třeba mluvil o tom, že když hrál on v Arsenalu, tak byl opravdu zvyklý nějak na Pirese, nějak na Hleba a na další hráče a věděl vlastně, jak se chovat v případě, že ten má míč nebo ten a kritizoval Haalanda za to, že se chová v podstatě vlastně v každé situaci furt stejně. Že ten jeho náběh je vlastně furt stejný, přímo čarej skrz obranu a je mu vlastně jedno, odkud ten míč letí, od koho letí, jestli ten dotyčný vůbec ten míč je schopný dát takovej, blablabla. Je to jako zajímavý téma celkově, ten Haaland City, no. Na mě to přijde ale jako ujetý, jako co víc chceš od útočníka než 40 gólů. Já vím, no. Proto je to zajímavý. Protože to co víc bys od něj chtěl, pochopitelně. No. Ale jsou tam tyhle ty nějak. Hele, berte to tak, že lidi jsou umělci i ve fotbale. I ve fotbale jsou umělci. Jsou umělci malíři, textaři, blablabla, ale jsou i ve fotbale a Guardiola jedním z nich nepochybně je. Je to vlastně svým způsobem jako máklej člověk trochu. Jo? Má svoje maníry, řekněme. Jo? A v tom tak trochu jede. Je to... No jasně, každý má prostě. Je to štětec a Haaland je barva. Jo, jasně. Jako, ale já jsem si představil tu situaci, ne díky Haalanda, ne, či Standu Tesla, který jako se pohybuje v těch prostorech, nebo co? No ne, tak to říká Thierry, že? Ale jo, jakože takhle, je samozřejmě na to vždycky několik pohledů, ale prostě chápu, že to někdo takhle jako by může vidět na druhou stranu přesně jako ty vole, ať běhá stokrát stejně, když z toho dá 40 gólů. Ale, no je to, ale, jakože... Ale no. Jenom ta pointa toho je taková, že vlastně pak se nedivme, že se v některých situacích ten Guardiola k tomu Haalandovi zachová takhle. Jo, prostě pro něj to není sentiment, jako vůbec. Kámo, nazdar, čau. Jo, nezájem. Speciálně, když už asi vyhraješ, viď? No. Úplně jako, že 5-4. No, když jsme u Thierry Henryho, tak vlastně jsme teďkom viděli, nevím, jak moc starý to bylo, nebo ne, jak Thierry si s Vláďou Šmicrem mazali met kolem huby v tom rozhovoru? Jo, na hřišti. Lance proti Paříži, ne? Přímo. Ano, měsíc, dva, ano. To je starý, jak vyhráli domácí. To bylo hezký, ale... Krásný. Jo. Tak se to náhodou objevilo, nebo... Nevím, jestli náhodou, ale zrovna to na mě vyskočilo. Sotva jsem si na Twitteru přečetl, jaký je neposlušný ten Vláďa Šmicera, že tomu hovno rozumí. Pacholek. Ať už drží hubu, že v Liverpoolu by mu tohle neprošlo. Tak nevím, no, tak je to trošku spojený s tím minulým prezidentským režimem, tenhle ten a s minulým vládnoucím režimem, ne? Je to taková Zemano Andrejovina od toho Jardy Tvrdíka, když to řeknu? Nebo ne? Mně to přijde dost podobný vidění světa, jo? Já s tebou souhlasím.
No, dost podobný vidění světa, ale ještě jako s dřívějším režimem z mého pohledu teda dokonce. No, to bych neřekl, jako tak prostě říkám mu... jako ty vole. No, tak jako neříkám mu, neříkej nic. Říkám mu, ale jako... Nebo nevím, to bych zase takhle jako nehrotil, ale prostě nevím, proč ti to stojí za to, jako víš, že fakt chceš si dělat mes s tou největší, s tím největším jako klukem, který o tobě všude mluví každý týden? Víš, jako, že jak se ti to zrodí v hlavě, že jsi tak ublížený, že řekneš zase na ten Twitter, že plácneš takový hovno? Jak se ti to zrodí v hlavě? Tyva, to je strašně těžká otázka. Tak ví se, že občas, když je pozdě večer, tak už člověk může být unavenější. A leckdy se zachováš tak, jak by ses nezachoval, kdyby si byl ve formě. A to si myslím, že jako narážíš na to, že můžeš mít jednu, dvě skleničky, jo, a naštve ti něco a jedeš. Já nevím, jestli je měl nebo neměl, ale jako občas se to zmiňuje v souvislosti s ním, nebo i s jinýma, že tě vlastně ten Twitter tě jako tak ponoukne, když máš tu náladičku takzvaně, že tak jako ponoukne tam hodit nějaký špíček prostě, nebo tě nálada k tomu spíš ještě dožene a použiješ ten Twitter a pak si druhé říkáš, to byla asi hovadina, no. Jako já si dovedu i představit, že v jeho případě, že to skrytá odsávistu, je to tak? Já bych dokonce řekl v jeho případě, že on sám si uvědomil, že to neměl psát, že to neměl takhle vůbec. Ale už to nenapsal, ne? Že jako... Nikdy nepřizná. Ne. Veřejně to nepřizná nikdy. Kor, když tak vyhráli v sobotu, všechno smazáno. To tomu pomohlo hodně, samozřejmě. No, ale tak vy máte teďkom beef, ne? S Jaroslavem. Já myslím, že to je furt stejný. Jo? Tam se nic nemění, jako. No a když se potkáte, tak jak to probíhá? Prostě. Normálně se pozdravíme. Dobrý den. Jo? Ale rozhovor byste teď nedělali. Těžko si představit. A já ti třeba za sebe řeknu, já ani nevím, jestli bych o tohle za takovéhle okolnosti měl zájem, protože si nemyslím, že jsme něčí debilci. A i kdyby k tomu mělo jako dojít, nebo se k tomu schylovalo, tak já za sebe bych třeba řekl, hele, já vlastně ani příliš nemám zájem, protože se chovají vůči mě, případně vůči sportu, takovým způsobem, že je to na facku, z mého pohledu, protože to neustálý obviňování z nějakých tady majetkových struktur proplouvajících do našeho obsahu a tak dál, to je opravdu pro mě jako na přejetí autem skoro. Nechápu, jak se to můžou vůbec dovolit. Jo? Protože já jsem byl vychovaný úplně něčem jiným, úplně jiným stylu života a způsobu práce. Proč by nemohli? Tak ty máš svobodu. No, tak si můžeš. To je přece jasný, to je jasný zpochybňování prostě vůbec jako jádra člověka, prostě. Jako pro mě tohleto, když navíc se to ještě týká třeba mě, mojí práce, já jako na mě se to jako silně dotýká, se ti upřímně přiznám. Já to chápu. Se to silně dotýká, jo, vnitřně. Ale já to chápu a samozřejmě jako vždycky v tomhle pořadu hraju ďáblova advokáta. Jasný, to je v pořádku. Fanoušky chci říct. Ale řeknu to takhle, jakože OK, tak já, když jsem ublížený a mám pocit, že vlastně jako ty píšeš furt proti mně a je irrelevantní, víš, jak to je, emoci musíš nejdřív uznat a teprve pak s ním můžeš pracovat. To znamená, je irrelevantní říct si, že to tak není a že to všichni jako si myslíme, že to tak není. Tak prostě proč bych jako neřekl, no jo, tak ho vlastně křeťa, je to ta nejjednodušší kartu, kterou můžu hrát. No právě. A nemají nás rádi a vlastně ten populismus v tom je samozřejmě jako to nejjednodušší, ale taky to, co bude nejvíc zabírat, speciálně v dnešní době, když se nám po Václavku prohání, vole, idiotský Jindra Reichl z podobnýma a úplně zmagořené, já ho znám, toho kluka, to byl fajn kluk. Já vím, no. Konec konců prošel významně fotbalem, že jo? Místo předseda. Tak vlastně jako otázka moje je, proč by to nemohlo říkat? Jakože stejně jako vy jste svobodný médium a můžete si psát, co chcete, ať už proti Křečovi nebo proti ním, tak on kromě toho, že si myslíme, že v pozici, v jaký je, by si to neměl dovolit ve smyslu slušného chování, tak jinak jako why not?
Protože na to nemáš jako důkaz, je to tím, takový strašně lichý, na to, plochý. Za A nemáš důkazy a za B, proč, ten důvod, proč to děláš, si pojmenoval Ondro i ty sám, on to dělá jenom proto, že ví, že na to určitá část lidí bude naskakovat přesně tak, jak on potřebuje. Jo? A to je za mě jako dno, to je dno. Jo. A vždycky, když já jsem se jako vyjadřoval ke Slávě, se vyjadřuju převážně k jejich fotbalovým, případně ekonomicko-sportovním otázkám, což je naprosto jasný, legitimní téma, který se váže ke každému klubu, ke každému fotbalovému prostředí. A je to naprosto jasný, nejen novinářský, ale je to téma i z hlediska toho prostředí fotbalového jako takového. A je chyba, že to fotbalové prostředí tyhle ty témata nerozvíjí samo. Že se o nich samo nebaví, že se samo těma tématama needukuje a nezlepšuje se v jejich duchu. Jo? A proto mě uráží, že vlastně já na něj tak a on na mě tak. Tak on vlastně hned potom samozřejmě poslední tweet, tenhle ten, kde to pět let nejlepší byť rotující český trenér. Ale to je jasně. To je jako tohle úplně. Jo, to k tomu patří úplně v pohodě. Ale jenom, aby jsme se kluci jenom nebavili o Slávě, já tohle slýchávám, křetínský sport, tady ty nářky, třeba i z hodně východní části jasně, republiky. Tak, i já vyvodím, osobu, no, jo? Jako, když už ano, nevíš, ano. Co, tak použiješ tohle. Jo. A je to mimochodem i strašná chyba těch lidí, kteří tímto duchem jako promlouvají, tímto způsobem, protože oni vlastně zapomínají na svoje problémy, jo, a vlastně řeší je způsobem, že jako poukazujou na druhý, v tomto případě na novináře, který je jako rozmíchávají, mluví o nich, což nevím, v čem je problém, a sami vlastně si nezametají jako na tom vlastním prahu, kde vlastně hlavně mají řešit ty problémy přece, kde hlavně o to jde, jo? Dostal Laďa Šmicer ještě nějaký jako, řekněme, výprask za to, co řekl interně od slávistů? Ne, prej ne, on se k tomu vyjadřoval i pro nás, že si o tom volal s Jaroslavem Tvrdíkem a že se vlastně jako vzájemně pochopili a řekli si, jako, že všechno dobrý. Ale to je přesně ono, protože v tom telefonickém rozhovoru ty nedostaneš ty srdíčka a ty lajky, jak na tom Twitteru, jo. No a Slávy miluji, ale nebudu lhát, je ten vlastně Šmicův take, kde říká, že v Liverpoolu je to mnohem ostřejší a tak dál. No. Platí pořád ta kritika i po tom, co Slávě dokázala vlastně otočit zápas z Plzní? Nemůžeme ji úplně schodit ze stolu, protože vlastně, když se podíváš na to, jak Slávia do toho zápasu vstoupila, jak hrála, zejména v tom prvním poločase, tak tam bylo zjevné, že se Jindřichu Trpišovskému nepovedly zejména dvě věci v základní sestavě, a to nasazení Jakuba Hromady a nasazení Stanislava Tecla. Čili zase tam došlo k nějaký rotaci, vůbec nemalý, a zase docházelo o poločase k úpravě té sestavy, a vlastně až pod dojmem toho se výkon Slávie zlepšil, vygradoval a zaslouženě Slávě vyhrála. V tom zápase byla o třídu lepší. Ona v tom zápase byla o třídu lepší už v prvním poločase, akorát tam byl ten problém, že se vlastně nedostávala do situací, do gólových. Jo, v tom druhém už to dokázala dotáhnout až před tu bránu. Byla pak i efektivní, byla skvělá ve druhém poločase Slávka. I když ta Plzeň to odsouvala, v podstatě ten zápas dost jí to ulehčila. Jo, o tom se taky můžeme bavit, ale i po tomto zápase toto téma vlastně svým způsobem zůstává, protože třeba teďka bys měl být zvědavej, jak přistoupí Jindřich Trpišovský k tomu utkání v Liberci, který se vlastně nedá považovat navzdory formě Liberce, která je velice špatná, důvod prohry k prohře, tak pořád tě bude zajímat, jak k tomu Slávka přistoupí, protože těžký terén, protože ačkoliv Liberec prohrává, tak není jednoduchý tam vyhrát úplně, přesvědčila se o tom sama Sparta v poháru nedávno, když to šlo až do penalt, jo, takže jo, a vlastně na to i směřovala moje otázka po zápase z Plzní na Jindřicha Trpišovského, jak teďka ve zbytku sezóny se chovat k té sestavě. Jestli už si skutečně nenajít nějaký silnější, širší jádro, který to odjede celý, tím pádem prostě úplně regulérně, řekneš 13-14 frajerům, kluci, vy moc nepočítejte, že se dostanete na hřiště, tak to prostě je, jedeme o titul a my teďka ztrácet hlavně moc nemůžeme, protože nás honí ta Sparta, která je našláplá, to si pojďme říct, a vlastně seká výhru za výhrou, ještě navíc se skvělým útokem.
Takže tam vlastně je jedno, jestli hraješ vyhrocený zápas proti Plzni nebo vyhrocený zápas proti Spartě. Každý zápas, který ty budeš hrát, ať už to bude v Liberci, nebo doma se Zlínem, nebo s kýmkoliv, tak ty ho nesmíš ztratit. Protože si nahraješ tomu rivalovi, který je teďka ve formě. No a co ti na to řekl Trpišák? Promiň ještě Michale jenom, pak ti dám prostě. No, že si to jako uvědomuje, že o tom ví, ale že prostě teďka vezme mě třeba v úvahu to, že Ivan Šranc vlastně po utkání z Plzní se dostal na karty, takže už tam do toho bude muset nějak sahat. Ale to je v pořádku, to je normální, to je všude. Jo? Tam jde jenom o to, aby skutečně vlastně došlo i v tom realizačním týmu k nějakému, a to je podle mě to téma, k nějakému zúžení toho kádru, na který ty naložíš tu maximální odpovědnost za boj o titul. Jo. Já třeba osobně to cítím tak, že když vyhraješ 2-1 nad Plzní, tak jako tam není co kritizovat. Protože oni si to můžou vyargumentovat tím, že si je nachystali v prvním poločase, pak tam Lingra s Van Burenem to oživili. Tam jako já bych v tom nehledal. Na druhou stranu, jak říkáš, Podry, stejně do toho bude muset sáhnout, ale to už je normální v této fázi sezóny, zranění, karty, všechno. A myslím si, že ten minulý týden, ať už tam dělo cokoliv, ať už co bylo v novinách, co řekl šéf a podobně, tak to uvědomění si v realizačním týmu v to, že fakt musí mít nějaký jako silný jádro, kostru, osu týmu, bude tak pevné, že už budou rotovat maximálně tak na kraji hřiště a v útoku. No a ta Plzeň, ty vole, tak vedeš 1-0 a se rozhodneš se to, já nevím, to byla která pátá minuta, nebo která to byla minuta? 16. Sorry. A rozhodneš se to prostě jakože zavřít na 75 minut proti takovému týmu? Já myslím, že se to rozhodli zavřít jako mnohem dřív, než v 16. minutě. od první. No. Tak to už, ne, už to jako není... Víš, že předtím to nebylo takový. Přijde mi to, že teď čím míň se jim daří, tím víc debilní ten systém je, když to řeknu takhle. No tím víc tomu naskakujou. Jako, mám pocit, že čím méně se jim daří, tím víc oni si to jako vlastně podvědomě uvědomujou, i když o tom nemluví veřejně tolik. Michal Bílek to furt jako svým způsobem bagatelizuje v těch výrocích, ale vlastně víc a víc tomu jako podléhají. Jo, že vlastně teďka přijedeme na tu Slávii a tak, kdyby jsme si to s ní chtěli rozdělat, tak nás rozdělá 5-0. A to nechceme, že jo. Takže oni věří tomu, že si dají největší šanci, pokud skutečně budou hodně hluboko a pevný vzadu a postaví to jenom na tom hlavičkování míče z vlastního vápna, skoro když to tak řeknu, protože to byla nejčastější činnost jejich pomalu, ale je to málo pochopitelně, jako, že vlastně na tohle se spolehnout. Ještě navíc, když ta Plzeň v té defenzivě poslední době stejně pevná není, jo, oni stejně se na to nemůžou spolehnout, že nebudou inkasovat, tak je to lichý. Jo, a samozřejmě tahle diskuze má pak ještě mnoho odboček, kam až to směřuje, jaký jsou důsledky vůbec tohohle toho. Jo. To, kde Plzeň dneska je, to znamená, bavíme se o tom, že v létě jí zase bude trápit stejná finanční potíž jako před rokem, jo, nebo stejná, velmi podobná. Akorát už ten klub nebude tolik zadlužený, nicméně pořád vlastně nebude vidět nějakou prosperitu. Jo. A co je problém? Že ty vlastně nikoho nezajímáš. Vůbec nikoho. Úplně reálně. To nemyslím jen tady v Česku, ale hlavně to zahraničí, kde opravdu ty skauti jako ty kluby sledují i tady v Česku a byli se podívat i v tom Edenu na tomhle zápase, tak co ty jim jako servíruješ? A pointa je, že Plzeň se po lize mistrů, po účasti v lize mistrů podzimní vůbec nedostala do stavu, aby ten kádr zhodnotila, protože to ani nešlo. Takže ty ani nevidíš, třeba 2-3 měsíce dopředu, že hele, tyhle 3 frajery já výhodně zobchoduju a hezky pojedem. Nevidíš. To je otázka, který český klub, prosím, vidí prosperitu? Já vidím jednoznačně prosperitu ve Spartě, jednoznačně, protože tam je ta ekonomická stabilita dlouhodobá a je to v tuto chvíli navázený jenom na vozovkách, jenom na sportovní úspěchy a na jednotlivý kroky, který k tomu chceš dělat. A myslím si, že Sparta je nejblíž tomu svým jako fundamentem, řekněme, základem ekonomickým a zázemím, aby silně prosperovala na fotbal. To, co předváděla v posledních letech, to jí k tomu absolutně neopravňovalo, to byla tragédie. Teď se zdá v poslední době, že se něco trochu mění a je otázka, jak Sparta bude i v tomto duchu jako vlastně různě obměňovat a předělávat kádr. Na to jsem třeba zvědavý, jak se k němu bude chovat.
jo, jestli bude ještě mládnout v tomto duchu, jo, a tak dál, a tak dál, ale třeba tam je šance. A mimochodem, prosperita jednoznačně je i v Baníku. Obrovská, obrovská. To je to vůbec nepodceňovat. Ekonomický zázemí a stabilita, nebo řekněme, toho prostředí, v jakým se Baník nachází, ti jednoznačně dává velikou šanci na to, aby si byl prosperujícím fotbalovým klubem. Jednoznačně. To, že se to neděje, je o lidech. Čistě o lidech. Já s tebou souhlasím. Nezvěděl jsem, že seš taková liška bystrouška a vidíš do budoucnosti. Jenom zúročí se ta prosperita ještě za mýho života. Ne. Ty jsi mě ale podry teda překvapil, abych řekl právě, že třeba to přemýšlení nad transferovém trhu má mnohem lepší jakoby Slávě, co se týče té prosperity budoucí. Protože to, že ti teď udělal Kairinen, Lači, fajn, ale jinak si myslím, že mnohem líp jako dopředu, i co se týče nějaké další zhodnotitelnosti, jako přemýšlejí v Edenu, ať už to je Zafiris, Ogbu, Pech, to jsou mladí kluci a oni tak sami přemýšlí, ne? Ano, jednoznačně. Nejlepší přestupová politika je určitě ta slavistická. Několik let po sobě. Zase problém. Je i strašně drahý provoz na to, co vlastně Slavia je schopná vygenerovat a jak moc silní jsou její partneři a tak dále. Takže ten provoz toho klubu je relativně drahý na to, nebo dost drahý na to, aby se Slavia mohla cítit komfortně v těch otázkách hospodaření. Jo? A určitě s tebou souhlasím v tom, že co se týče posilování sestavy, jako typově hráčema, mladýma, perspektivníma, tak je v tomhletom ohledu Slavia asi taková nejbystřejší, nejchytřejší. Jo? Ale pořád bude bohužel pod tím bičem těch peněz, pod tím bičem toho vlastního hospodaření. Bohužel to tak jako bude a to jí nebude tu situaci nikdy zjednodušovat vlastně. Slavia. No, což je... To jo, ale provoz, já nevím, Jankta, Kuchty, Mabila, Ládi Krejčího staršího, Windheima a další, to tě taky něco stojí. Jako jo. Jednoznačně, a zase se vrátím k tomu, ta Sparta, a teď je otázka, jestli je to, jako jsme se tady kdysi bavili o tom, že o tom psal komentář Filip Horký, nazval to vlastně, že Spartě je podáván jed tou zlatou lžičkou, takzvanou, od Daniela Křetinského, jestli je to vlastně dobře nebo špatně, to pomiňme teďka, Sparta na to má jednoznačně, jo. A je to o tom, v jejím případě je to čistě jenom o tom, aby si vyhodnotila, co je efektivní a co není a jak chce ten fotbal dělat, jak chce dál hospodařit a jak se chce prezentovat, řekněme. Ale bohužel pro slávisty Sparta vlastně pod tou majkovou strukturou, jakou je, nikdy nebude svopratí na krku, když to řeknu. Nebude. Jo, ta její situace je jiná prostě. No to je prostě ten fotbal, vole, je tady v tom pokřivaný, že to není podnikání za účelem zisku. Ne, a to je, ano, to je přesně, to je dobrá pointa, no. Víš, že to je... Adolf Šádek tak přemýšlí, ale podle mě. Kdo tak přemýšlí? Adolf Šádek, jo, vy jste tady začali tu debatu tím, že Plzeň nikoho neprodala, o nikoho není zájem, ale já dodám to B, a je zájem Adolfa Šádka, aby byl zájem o jeho hráče, oni podle mě... Teď už jednoznačně, jo. No dobře, teď jsme se dostali do fáze, kdy jsou v prdeli, ale jinak dlouhodobě to by nenakupovali Vlkanovu před 30 a další hráče. Jejich cílem je vyhrát titul, udělat skupinu a neprodávat. No, já to tak cítím teda, protože ten manšaft je starý. Zase je to strašně sporný. Cíl Adolfa Šrátka teďka jednoznačně je, aby ten klub vlastně byl jako prosperující. Jednoznačně to potřebuje, protože už je opravdu, jako už je na podlaze úplně. Ale on to dlouhý roky, to máš pravdu, Michale, on to dlouhý roky přehlížel, vlastně tohleto téma. Respektive, když ho nepřehlížel náhodou, což třeba se z mýho pohledu mi očích se snažil to dělat za dob, kdy povolal do trenérského křesla Adriana Gulu, tak myslím si, že to byl moment, kdy sám s tím klubem chtěl udělat něco v tomto duchu a vlastně od toho zase rychle ustoupil, zase rychle tomu přestal věřit relativně. Jo, ale jinak, já třeba... Co je ten můj jako to hlavní téma nebo ten problém, tak to je vlastně, jak tady zmiňoval Ondra, že fotbal jakoby není to podnikání za účelem zisku, tak v mnoha případech je, že jo, jako mnoho klubů, zejména teda v zahraničí, na tomhletom modelu jednoznačně jede, jednoznačně na tom funguje, jo, je o to opřenej, celý, ale u nás ne a je to, myslím si, pokřivený už tím, že
budoucím majitelům, no potenciálním majitelům, je už dopředu říkáno, to je skvělý, že do toho jdeš a že máš tu chuť a že tady bude někdo takový, jako seš ty, ale jenom teda buď připravený, že tam ty prachy všechny necháš. A to je ten prvopočátek úplně špatný celý. Že není nikdo v blízkosti těch potenciálních majitelů nebo současných, který by jim představil nějaký systém nebo model, jak to právě dělat za účelem toho zisku. A opravdu velmi přísně. Jo, protože kdyby to tak bylo, tak by ty kluby se v mnoha a mnoha a mnoha případech museli chovat úplně jinak, než jak se chovají teď. No protože když jsme v téhle debatě, tak jediný, kdo tady dlouhodobě dělá fotbal za účelem zisku a se ziskem, je mistr neviditelný v Liberci, ne? No, jako, a zase, má to zase dvojí optiku, dlouho to tak dělal, ale jeho poslední kroky spíš vedou čistě k loukostovému provozu toho klubu. Čistě loukost prostě, to je ta jeho hlavní mantra, to znamená, přivedu prostě klidně 8-9 hráčů na hostování, je mi to úplně jedno, že nejsou moji, jde mi jenom o to, abych měl nějakou slušnou sezónu, aby se to nějak třeba dalo dohromady náhodou, povedlo se to a já případně měl zisk z nějaký evropské kvalifikace na přes rok. Jo? A takhle vlastně na to kouká na to čistě krátkodobým hlediskem, úplně krátkodobým loukostovým prostě. Jo? A to ti vlastně dlouhodobě peníze příliš přinést nemůže. Jo? Kdybychom se bavili o Liberci v dřívějších letech, tak bychom třeba takhle o něm mluvit mohli, teoreticky. Ale to právě Liberec žil z hráčů, který se mu povedli udělat na nízký smlouvy ze Sparty nebo z jiných klubů a byli schopni pak obrátit. Buď to zpátky do Sparty, nebo do té Slávky a tak dále. No. Jo, jako to je zajímavá debata, která prostě by nás zavedla úplně jako do samotné podstaty fungování profesionální ligy a k tomu, jestli se někdy dostaneme třeba do typu profesionálních lig že jo, Ameriky s nějakým platovými stropy, možnosti nákladů a tak dál, což jako nevypadá. Zase zajímavý. No takhle, tak jako je otázka, jestli se bavit vlastně o tomto tématu a rámovat to vlastně tou Amerikou, protože Amerika má jiný systém, Amerika má takzvaný sociální systém, že jo, relativně, jo, tam se jede trochu jinak, byť platový strop je zajímavý téma, je zajímavý třeba, že k platovým stropům dávno přistoupilo Španělsko, španělská La Liga, ta platový stropy normálně jede, respektive ta ti vlastně na kádr účastníka La Ligy dá prostě číslo a ty do toho čísla registruješ hráče a kde už to přelezeš, tak ten hráč už se ti tam nevejde a smůla. Jo? Takže takhle funguje La Liga. Je to i nějak, myslím si, na základě dohody s vládou prostě a tak dál, jo? Jak vlastně vedení soutěže, tak tý země, ale to, do toho nechci jako zabrušovat příliš. Nicméně je to prostě strašně zajímavý. Jo? Je to prostě strašně zajímavý. OK, tak já to nasadím zpátky na koleje. Když jsme vlastně začali Slávy a Plzeň a řekli jsme, že Plzeň byla, dá se říct, že byla až trapná v tom, jak vlastně ten zápas se snažila jenom ubránit i za stavu 1-1, i za stavu 1-2 vlastně tam potom jako už, tam najednou to nenahodíš jako ty motory a nezačneš, nebo chtěl by si začít útočit, ale vlastně to nejde proti týmu jako Slavia, že spíš čekáš, že to ti jde třetí nebo ne. Tak, no jako na jejich obranu, jo, když si vezmeš, jaký dardy letos nebo v téhle sezóně v Edenu dostávají soupeři, tak já úplně chápu ten defenzivní přístup. Tam dodávají 7 gólů, 6 gólů, 5 gólů. Ale co mě jako vadí nejvíc, možná to Patry bude vidět jinak, ale s takovými hráči, jaký máš, takže prostě nesnažíš se hrát aktivně jít dopředu. To je jediný. To, že máš hluboký blok, není problém. Ale to, že máš... No, běhla jen do půlky hřiště, no, to je druhá věc. Prostě nedostali se vůbec do té intenzity, vůbec Slavie zašla mačkat. Mě vadí to, vidím tam kvalitní hráče prostě dopředu a ti borci jsou úplně zmuchlaní tím systémem. Představují si vědět. A ten Šmíca přece u vás novina říká, hele, je už za Bricknera, a to je leta páně 20 let. Ne, skoro, je to tak. No. To největší sláva Bricknera, že jo. Tak jsme, vole, sice hráli nějaký hluboký blok, ale po zisku balónu, kdokoliv nakopl dlouhý balón dopředu, tak dostal jako seřváno jako kráva. Protože když to teda hraješ v tolika lidech, tak se z toho musíš jako vykopat krátkýma přihrávkama a postupným jako útokem. Nebo třeba i rychlým, ale můžeš dopředu, ale přihrávkama, ne? Že to mrdneš, vole, ten první, co získá balón, tak mrdne to, co nejdál, vole. No, já jenom tady u tohohle z toho, to je hezký, když mi to říká, protože Plzeň jako nemůže hrát takhle. Jo. Ne, hele,
Souhlas. A je hezký, že to Šmíca říká, protože je skvělý takhle vidět fotbal, myslím si. Ale tehdy Karel Brückner měl k dispozici hráče, který patřili do špičky v evropském fotbale, nejen u nás. Patřili do špičky v evropském fotbale, to znamená. Oni, ale to je důležité zmínit. No je, ale hráli jo, ale fotbalu. A Plzeň je kurva druhý mančaft, vole, to nejsou Teplice, nebo... Tak, a to je právě, a to je právě ta moje pointa. To je právě ta moje pointa, že zatímco ano, tehdejší reprezentace hrála taky proti top frajerům, tak oni přijížděli do reprezentace, do té český, ty naši kluci, přijížděli do reprezentace s tím sebevědomím, s tím, jaký oni hrajou fotbal. To znamená, počkej, my jdeme s těmahle hrát normálně jako rovnou partii. Jo, protože my se tak cítíme v tom měřítku toho evropského fotbalu, jako byli tyhle Vláďové Šmicové, Tomáš Rosický, Pavel Nedvěd, Balbaši, nemusím to tady vůbec vyjmenovávat. Tak ty nepotřebovali proti Francii nebo Itálii hrát za Ndjoura. Ty mohli s nima hrát 50-50, jo, a rozdat si to. Plzeň, z mýho pohledu, ta pointa je v tom, že Plzeň je sebevědomím úplně vyprázdněná, ty frajeři. No je vyprázdněná, nemají prostě přijezd do Edenu. No a či je to chyba ale? Jako v případě to, v tom je to případě chyba jako potom trenerského štábu, protože ty hráči 100% realizace. Nejsou jako, když se podíváš na soupisku, tak to nejsou jako špatný hráči, který by měli být posraný z toho, vole, že na ně běží, vole, tamhle olejinka, tak se zeseru jako. No, to je to, co mě vadí, jo, tak je přesně ten... Když tak budou hrát Budějovice, tak, anebo Zlín, tak jako dobrý, ale jako jestli tak chce hrát Plzeň, tak jdou do hajzlu a to jsem je tady kolikrát obhajoval. Víš, jakože jako tady někdo píše, ještě bychom Plzeň neměli zatracovat. No tak jestli si pár lidí zlomí nohy, vole, ve Spartě i ve Slávii, třeba tak 20, ne, takže tak je nemusíme zatracovat. Ale jako čeho se chceš chytnout? Když budeš hrát ještě dvakrát se Spartou a Slávií, čeho se chceš chytnout z nějaký honbě pomyslný za titulem? Ztratil si 7 bodů, pár kol, seš minus 3, nebo minus 4 dokonce teďkom na Slávii. 4. Jo, jsi minus 4 body, tak jako kde konkrétně ty vole si myslíš, že ty body jako doženeš? To se můžeme přesně bavit. Tak. V Spartě jsme říkali, že je minus 7 a že to nevypadá. A já teď napsal do titulku Sparta bude mistrem. Ne s otazníčkem, ale s vykřikníkem. Protože vole, protože si to reálně teď, v tuhle chvíli si to myslím. Protože ten tým vypadá suverénně teď jakoby nejlíp. Z těch tří. A důležitý je, co jsi řekl o té Plzni, co se týče jako těch zápasů, který ještě čekají s těma top týmama, to znamená se Spartou a se Slaví. To je vlastně celá podstata fungování jejich dlouhodobého v tom ročníku, v té sezóně konkrétní. Že vlastně my budeme dělat ramena na Zlín a na Bohemku a na Olomouc, možná, když nám to teda vyjde, a na Liberec a na všechny. A jsme schopní vlastně se úplně ponížit jako před Sláví a před Spartou, protože to nám vlastně moc vadit nebude, protože... Jo. Protože na základě toho, kolik bodů jsou schopni si nazbírat v těch zbytkových zápasech, kde se oni budou cítit jako favoriti, a naopak to sebevědomí patrně budou mít, tak jim to tak jako vychází bodově. Problém toho ale je, že v momentě, kdy ti to už takhle jako přeroste, tak si myslím, že Plzni reálně hrozí, že bude ztrácet už i ty zápasy, ve kterých by se normálně cítila sebevědomě a jako favorit. Mimochodem teď na jaře už se jí to stává. Teď na jaře už z posledních 4 ligových zápasů 3x nevyhrála, vyhrála jenom jedno s Libercem. Teďka s Bohemkou to podle mě bude mít doma super těžký. Ta Bohemka jí to vůbec nedá zadáčo. Jo. Už se na ně budeš dívat trochu jinak prostě. No a Sparta na Baníku bohužel, ty vole, dostane pak dárek od nás. Prosím vás, my si dáme 2 góly. Jo, začneme hrát, jakože to vypadá jako fotbal, ale dáme si 2 góly, abyste byli v klidu a pak už teda... Michale, what the fuck? Já jsem koukal na Vacína a musel jsem uznat, že takhle takovou Spartu nepamatuju. Jo. To jako za prvé, ten se jenom samozřejmě usmíval, že měl pravdu, že to viděl už v Marbeje v lednu. Ale jak říkáš ty, to je na tom ta největší škoda, že si to nerozdali víc. No. Že takhle hodnej Baníček proti Spartě jako za ta léta taky dlouho nepamatuju. A když jim dáš takový dárečky, tak jako... Sorry. A někdo říká, Pavel Hapal říká, my jsme tam měli taky šance. My jsme tam měli Šína do boč... Ty vole, sorry, ale to mohlo skončit 2-7, kdyby to bylo reálně. No jako... No nevím, co s tím Baníkem. Jako je to... Teďkom odešel ten, víš?
Olehla trenér, nebo jak asistent, no já jsem sám zvědavý, co to udělá v přípravě na zápas v Budějovicích sobotu, protože podle mých zpráv, jako on takticky a tak, co se týče nějaký přípravy, vidění fotbalu, vidění soupeře, je na velmi solidní úrovni, takže jsem zvědavý, jak si s tím poradí vůbec Baník. Sadil jsem si na 0-0, hoši, zase moje oblíbené. No nevím, no, ale tak jako, že kam směřuje reálně jako teďkom Baník? Ten trenér, který odchází, říká, jasně, všichni už to chystají na příští sezonu, tady jsme to pohřbili, no jak by také ne, když jsme 12. A z posledních 5 kol jsme získali jeden bod. Je to nesmysl, na příští sezonu se nic nechystá, jo? Tady je hlavně apel na to, aby tato sezona neskončila jako mega pruserem. Nic nevěřím a nevím o tom, že by se někdo díval za roh, protože tady, nedej bože, oni padnou fakt v těch Budějovicích a seš tam. A to si myslím, že se jim kurva ulevilo, že Brno vykouzlilo penaltu v Teplicích, protože byly by o 2 body od Teplic, takže tam by byl ještě větší průšvih. Jakože kámo, ty vole. Ne, tak já jsem si to přál, tu skupinu sestupovou a divo co hrát. Ať je dramíčko. Já jsem chtěl být buď nahoře, anebo dole. Ať je drama. Tak mám, co jsem chtěl, že? Jako furt seš jenom obot, jo, za tím Jabloncem na 10. místě, ale ten trend, ta křivka výkonnostní a bodová je tak katastrofální, že vlastně spíš je férovější dívat se pod sebe teda. Jeden kamarád z Ostravy mimochodem mi říkal, psal mi v týdnu, já jsem ti kus toho psal, Ondro, ale o to nešlo ani tak. Mimochodem mi říkal, úplně nejhorší pro nás může být, pokud skončíme v prostřední skupině, protože se nic nezmění. Úplně nejlepší by bylo, nebo takhle, nebude šance, aby se něco změnilo. Ono se patrně nezmění nic ani tak, ale aspoň nějaká šance bude v případě, že si ten Baník fakt jako šáhne na dno. Že prostě jako padne ne úplně na držku, ale aspoň částečně. Třeba tím, že opravdu do té skupiny o záchranu zahučí, že třeba skončí nějaký 12., 13. a že třeba si tam uvědomějí, že nejde dělat fotbal klientelisticky, nejde ho dělat prostě na základě kamarádičkování a že ho musí dělat prostě profesionálně. To znamená mít klub obsazený opravdu špičkovýma profíkama a starat se o něj. Co to říkáš teďka? Jakože, jak my děláme fotbal klientelisticky? No, problém je v tom, co se vlastně zavřeli bychom do věcí, které třeba panu Brabcovi jsou extrémně nepříjemný, já si to uvědomuji, Michal to samozřejmě velmi dobře ví, ale rozhodně se na pár pozicích najdou lidi, kteří by asi na základě svojí kvalifikace nikdy prostor v klubu profesionálním, fotbalovém klubu, dostat nemohli a v Baníku ho mají. A to je ten problém. O panu Bělákovi? Ku příkladu. A ještě o někom dalším? Asi už bych to dál nerozšiřoval, ale je jasný, že prostě Baník z tohoto toho pohledu potřebuje do svých řad kvalitní lidi, aby se kvalitně starali o klub. A to je celá pointa jen z té debaty mimochodem, kterou už jsme tady vedli i na základě nějakého hospodaření klubu, na základě dělání fotbalu za účelem zisku a tak dále. To prostě klasické obchodní chování, to profesionální chování a tohle to samozřejmě Baníku extrémně chybí. Extrémně chybí. A říkám to proto, protože mě to třeba samotného jako hluboce mrzí, protože já tady to pokecávání o fotbale dělám, protože fotbal mám rád, o fotbale píšu, protože ho mám rád, ve fotbale jsem začal být od 4 let ho hrát, mám ho fakt rád a hrozně mě mrzí, že když tady český kluby jsou šťastní za každý bodík v Evropě, za každý vydělaný euro v Evropě, tak klub, který má jednoznačně potenciál, aby takovým byl a aby s tímto pomáhal, tak v současném nastavení nemá absolutně žádnou šanci s tím pomoct. Nemá k tomu ani blízko. To mě mrzí prostě. Proto o tom mluvím. Michale, byli jsme tak nějak rádi, když přišel pan Mikloško, tak co se bude dít? Už to, že vlastně takhle, jak to říct, po Pardubicích remíza 1-1 bylo v klubu lehce dusno a tam jsem vycítil, že se musí něco dít v realizačním týmu. A podle mých informací tam byly dvě takové názorové větve, nebudu to personifikovat. Jedna stála spíš za Hapalem, druhá stála za Oulehlou. A to, že zůstal Hapal, skončil Oulehla, je pro mě jako známka toho, že Luděk Mikloško si ještě pořád umí prosadit svoje. Jo, možná se ptáš na to, takže to si myslím, že je z jeho hlavy, respektive vím to.
ale jinak není co hodnotit, jako přišla jedna posila, o Bitrim jsme se bavili, já bych jako... Cože? A zranil se, ne, teďko, nebo jak to je? Chytnul se za zaďák, je to s ním takový půl na půl, takže máš jediného stopera na Český Budějovice, jestli stihnou uschopnit jeho nebo Davida Lišku, tak budou rádi, no. Ale není zatím co hodnotit. Jako sorry, ale jako přestupová politika v lednu vlastně nebyla. Čekám, co se bude dít v létě, protože budeš nahrazovat Plavšiče, zřejmě i Kadua. Čekám, jak se naloží se staršími zkušenými hráči, kterým končí smlouva. Smlouva končí Tetourovi a dalším. Takže tam jako teprve můžem něco si říct za chvilku, ale zatím není moc co. No, v mládeži jsou nějaké změny, nelíbí se mi v Bčku a v 19. mladí kluci, cizinci, který podle mě tam je zase nějaký kšeft, kde se tam někdo tahá kluky, kteří nejsou lepší, než jsou ti vlastní odchovanci. A to je podle mě jako průšvih. A tak dále, jako je to fakt na dne. Jako to, jeden kamarád mě říká navoněná bída a to je Baníkovec. Ono to jako tak jako trošku bohužel jako sedí. Četli jste náhodou na Twitteru tohle vlákno, tuhle stránku? Četli a je tam, souhlasil bych třeba s 80%, že je to člověk, který do toho vidí. Nějakým způsobem si myslím, že i jako sumíroval to, co my píšeme v pár let a dá se to víceméně podepsat. Hezky to uvedl do kontextu. Jo, hezký rozbor. No takhle, hezky. No. Bohužel jako docela vypadal pravdivě. No, tak dobře, tak to byl, jsme teďkom si zaplakali nad Baníkem trošku, kam vlastně jako nevíme, co dál. Jakože já jsem v pohodě s tím, když poslední kolo budeme hrát se Zlínem o záchranu. Jsi s tím v pohodě, jo, ale jestli budete hrát poslední kolo se Zlínem o záchranu, tak Pavel Hapel už dávno nebude na lavičce. S tím jsem taky v pohodě asi. A vy smáte, bude teda Pavel Vrba, jo, ve finále. S tím bych v pohodě nebyl. To je jediný... Tam bych ten příběh potřeboval zakroutit nahoru pak. To je to dno, od kterého bych se rád odrazil. Ale jako jestli Pavel Vrba, Pavel Hapal bude nebo nebude trenér Baníku, no tak zatím jsme si k sobě nenašli citový vztah, takhle ti to povím. Ale to těžko, já myslím, že i těžko můžeš, jo? Že přeci jenom ten Pavel Hapal tě nestrhne, bohužel. No, ten tě nestrhne teda jako rozhodně. Ale zároveň jako neříkám, že je špatný, ale ty vole, jako já nevidím, já nejsem žádný odborník. Ale když se na ten fotbal, mám pocit, že když se stívám na sport, vzhledem k tomu, že celý život sleduju sport a vlastně všechen, tak ten sport nějakým způsobem vidím. A vidím, jako co se tam děje. A u nás vidím, že nic nevidím, že nejsou... nejsou soustažnosti, že oni nevědí, kam kdo běží, neví, kdo si s kým chce hrát, neví, jako, ví, že prostě, že tam je 11 nezadaných lidí, který hledá kámoše, jako. To je nejhorší, no. Já vždycky hodnotím trenéry podle tří věcí, výsledky, nějaký rukopis, herní tvář a zlepšování jednotlivců a to jako ani jedno se shodneme na tom, že tam není, jako zatím. A z toho vycházejí dvě naivní chyby, prostě Frér dělá přeslapovačku, ale směrem ke svý bráně na 16. Ale za to nemůže trenér Ondro, ty vole, to zase jako... To, že já dělá... neříkám, to, že, no. já ale říkám to osobní zlepšování a všechno, no. Jako prostě víš, a pak na půlce, vole, místo, aby to narval prostě úplně do řitě, když má před sebou, tak taky jako to samý. A samozřejmě neříkám, že za to může trenér, ale celý to jako rozhodování v těch jednotlivých situacích je, nevím, no. A pak už to je stres, vole, a přesně nedáme góla z jasných tutovek na 1-2, třeba by to pak bylo jiný, ale třeba se nehraje. Nic, Sparta. Taky cítíte, že to jako může třeba i v posledním kole urvat pro sebe? Nevím, proč v posledním kole až. Tam je klidně možný, že prostě bude Sparta schopnější. Drama. Třeba, no. Jako takhle, já souhlasím s tebou, co jsi už říkal před pár minutama, a je to i můj názor, ostatně jsem ho taky teďka zmiňoval na začátku tohoto pořadu, tohoto dílu, že teď na mě Sparta působí nejlíp ze všech těch týmů, kandidátů o titul. Protože Slávka třeba, že vyhrála z Plzní a hezky to otočila, to byla lepší, tak pořád jako vlastně z toho nemám ten pocit toho klubu, který jako fakt jasně šlape a víš, že to tak, přijde mi, slýchávám, nevím, nesmysly, nevím, jestli to je pravda nebo ne, že i finance se nějakým způsobem zase jako hrotěj.
A přijde mi, že se to tam celý tak jako hrotí, jo? Že byť to pořád jakoby jede, tak to ale jede přes... A to já právě nechápu. To je právě něco, no, přesně, já to totiž slýchám taky mimochodem, jo, to třeba o těch financích a tak dále, ale budíš, ať je to pravda nebo není, to není teďka naše téma, ale no, co moc nechápu je, Slavia vlastně za posledních třeba pět let, třeba za posledních pět let, může být jeden z nejvysmátějších klubů světa, jo, jako klidně, jo, prostě můžou si být jistý vlastníma schopnostma, vlastníma, jako krokama, postupama, když to tak řeknu, samozřejmě našli by si jednotlivosti jako blbosti, ale v tom celku je, jak už tady třeba Michal zmiňoval, proč já jsem nedal Slavii jako ten klub, který by mohl být prosperující, určitě v celku dělají prostě fotbal dobře. Jo? Jen si myslím, že někdy by mohli být efektivnější a tak dál. A nechápu prostě, proč oni se nechají vždycky takhle rozházet. Proč se nechávají, protože takhle na mě ten klub působí momentálně. Jako by se prostě uvnitř pořád něco jako řešilo a furt nějaký průsery a já nevím co, jo, nebo průsery je možná silný slovo, ale tak může k tomu dojít, já nevím, jo. Ale teďka prostě na mě ta Slavia působí tak, že jí ta ztráta v nějakém zápase hrozí víc než Spartě. Jo, jo, že to je to, co jsem říkal, když jeli do Budějovic, že máš pocit, že to klidně může nevít, zatím koupí Sparty teď momentálně. Nechci říct, že bohužel, abych si do nich rýpnul, ale ten pocit nemá, že je to tak, říká Vacíno, jo, vole, oni tam jedou vyhrát a samozřejmě ta Sparta začíná být znovu ta Sparta, ze který se vlastně trošku zesereš, jo, ty týmy vlastně jakoby pod ní, víš, jak dlouhý roky to bylo, že se říkalo, jedeš na Spartu, prohráváš 0-1, že jo, a teď vlastně jako se ten pocit po těch dlouhých letech trošičku mám pocit, zase vkrádá na to hřiště. Jo, protože oni nemají jenom ten útok, my se tady bavíme o útoku, ale oni jsou jako docela pevní i vzadu. To mě překvapilo, já jsem na to koukal, jak vytlačuje ten Sørensen s Krejčím úplně v klidu vítík. Jasně, tam byly nějaký okýnka, ale jako vyvážený mančaft, fakt. No, no. No, takže jo, takže zajímavý. Co se ještě vlastně stalo v tom kole? Když se na to podíváme výsledkově, Boleslav se utrhla s Libercem, asi ne, 4-0, ty vole, to Boleslavi nikdo nepamatuje, to všech 15. Goly ze standardek, prej to není, bavil jsem se s tím člověkem nepřeceňovat, prej, že zas takový válec to nebyl. No. Takhle, nepřeceňovat možná výhru Boleslavi, ale na co bych už třeba jako klad důraz, je vlastně opravdu ta forma nebo spíš neforma Liberce. Jo, to zase nepodceňovat. No, no, přesně tak. Jako to máš nějakou čtvrtou soutěžní prohru v řadě, jestli teďka koukám správně, když do toho počítám i teda prohru až na penalty v poháru, ale byla by čtvrtá v řadě. Předtím tam máš remízu doma s Olomoucí a předtím zase prohru doma se Slováckem, takže ty seš na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 soutěžních prohrách z posledních 6 zápasů. No. A jednu remíze. Pojďme si říct, Luboš Kozel není krizový trenér. Jo? To, že je loni vytáhl z Brindy, to bylo z velký míry zapříčiněno tím, že mu Slávě poslala posily na hostování last minute. Kdo nedávno chválil toho Kozlíka? Kdo ho tady nedávno chválil? Já to nech mě to doříct, on není krizový trenér, on potřebuje budovat, jo. Ale když mu to pak rozbiješ o Fanburena Talověrová a on jako hraje furt stejný takový ten modací fotbal prostě bez efektu povápno a to je problém. A to je to, co... Teď jsme se o tom před chvílí bavili. Přesně, Liberec si pomohl nějakýma hostujícíma hráčima ze Slávy. Přesně tak, jak to Karol dneska má nastavený. A já nechápu jednu věc, a přesně ta pointa, co tady zmínil Michal. Jestliže dneska Ludvík Karol chce fotbal Liberci řídit tímto způsobem, tak jak to dělá v posledních plus minus 3 letech, možná 4, tak proč si doháje bere k Ačku Luboše Kozla, který pro svůj úspěch potřebuje dlouhodobost, potřebuje nějakou trpělivost. Jinak se to nikdy nestane. To si můžete všichni jako garantovat. Jo. Vlastně on si tam vezme trenéra s nějakou jako plus minus perspektivou a co s ním udělá? Ono za pár týdnů zmuchla a vyhodí ho do koše. Jo, protože už bude mít dost těch proher, no ale jak to celý dopadne? A to je třeba věc jako dílčí, ale zase, kterou na tom fotbale prostě nepochopím. Jako přece takhle ho dělat nikdy nemůžu ten fotbal. Co z něj budu mít? To je prostě tak nelogický. Ty kroky jsou tak nelogický, že mě prostě to hlava nebere už. Jako...
No, je to tak. Brno, třetí plichta v řadě, Řezníček 16 gólů, o 4 před Švancarou, o 7 před Kuchtou. Nezastavitelný frajer. Skvělej. Když to byl z penalty, která asi teda jako taková, by bylo lepší takový penalty nevidět teda, mimochodem, ale na adresu Kuby Řeznička jenom to dobrý. Jenom to dobrý. A vlastně Brno jako hraje... No hraje o záchranu ještě, to jako... Jak tak oni mají 3 remízy v řadě, že jo? Jakože hraje o záchranu, ale máš pocit z toho, že by to nemělo být jako ultra problém, ne? Když se podíváš na tu tabulku ve spod, to znamená, který týmy tam jsou a jak bodujou, tak na tebe určitě Brno působí líp než aktuálně Liberec, působí na tebe Brno určitě líp než aktuálně Baník Ostrava, působí na tebe určitě líp než ty Teplice, působí na tebe líp než Zlín. Jo? Už je to třeba za mě srovnatelný nebo lehce do plusu pro Pardubice, bude, jak je to takový sou-sou. Jo? Takže ano, z tohoto pohledu se Brno jeví jako takový konzolidovanější herně i výsledkově a tudíž teda i s velkou šancí na tu záchranu. Tak důležité je teď doma zápas s Jabloncem pro Brno, že jo? Protože tam si můžeš udělat takovou odrážku docela. A pro mě, ale teda Brno není úplně konsolidovaný. No, ale... Pro mě je zbrojovka tým 3 lidí a to je Berkovec, no. Bráně, Ševčík, Řezníček a to je vlastně, nechci to bagatelizovat, ale je to jediná výhoda oproti těm, co jsou pod něma. Jo? Tady ti rozdíloví borci. A to, no ale a to, to je právě to, co oni aspoň... Co aspoň... To beru. Ale že by byla konsolidovanější... Jasně, tohle. Ale... No, ta moje pointa vlastně spočívá v tom, že když se podívám na ty jejich přímý konkurenty v boji o záchranu, tak oni aspoň si z toho týmu vezmou to dobrý a to těžej. Jinak souhlasím s tebou, že ten tým je extrémně závislý na Michalu Ševčíkovi, je extrémně závislý na Kubu Řezničkovi, jako extrémně, extrémně. Tyhle ty frajeři, kdyby tam nebyli, tak ten tým najednou... A Berkovec skvělej, kdyby tam tyhle ty frajeři nebyli, tak ten tým je schopný ze dne na den dropnout prostě třeba o 60% svojí výkonnosti, nebo o 70%. To je jako zjevný. Jo? Takže v tom s tebou souhlasím, ale to se v létě patrně dojde k odchodu Michala Ševčíka. Kuba Řezníček asi zůstane, nebo je šance, že zůstane minimálně. Jo? U Martina Berkovce bych taky řekl, že by mohl zůstat. Taky bych řekl, ale aby se tam zůstane. I ten Ševčík třeba nevrátil na rok zase ještě na hostování nebo na půl, abych se nedělal. Možno. Jasný, jasný. Ale a lidi tady strašně zjistili penaltu, že jako neměla být za každou cenu, tak jak no. To máte. No za mě taky ne, nebo no, určitě, tak, určitě jako neměl VAR opravovat jako rozhodčího, to zjevná chyba nebyla. Přesně tak. Takže Teplice se můžou cítit dost jako... Po druhé krátké době. No nechceš to, být nový trenér, vlastně Zdenko Frtěla, být já nevím pár sekund od 3 bodů a nakonec jako seš takhle ještě nasranej a tak v Baníku asi slavili, jak jsem říkal, protože to už by bylo fakt prusel. To jsme se potřebně bavili, že se to nepíská v tom nastaveném čase, taková penalta už vůbec, že jo? Oni ti samozřejmě řeknou, profesionální rozhodčí, nemůžeš rozlišovat čas v zápase, respektuju tohleto, já myslím, že trochu nějaký cit pro hru by si mít měl. A druhá věc je, co tady zmiňoval Michal, a ta je naprosto klíčová, tohleto skutečně není zjevná chyba, kterou má opravovat svoji intervencí VAR. No, a v tom já vidím problém. To jestli to byl faul nebo nebyl faul, možná se shodneme ve většině, že spíš možná byl, nevím, ale když ten rozhodčí se rozhodne to ponechat na hřišti, tak není to rozhodně situace, do které ten VAR má jako okamžitě vstoupit, protože najednou vidí, pane bože, zářez jak hrom. No ale oni se shodli na tom jako komise, že to měl pískat jako rovnou, že to byla jasná pencla, ne? To je to, co já nevím zase pochopit. Komise se shodla. OK, tak fajn. Ty vole, už tam budu muset vlítnout, počkej, až se vrátím. Asi jo. Já ty sporné situace podle lidí řeším dost přísně. Jen balík doutníků a běžte si to vyříkat. Jestli chceš opustit soutěž, tak tam jsou dveře. Ach jo, no, tak nevím. Tak, no tak jo, tak chceme ještě něco k té lize dodat. Nějaký ten remíz tam teda byl, ale 2. Zlín, Hradec, Teplic a Brno. Olomouc se doma vytáhl na Budějky.
který ještě mají červenou. Bohemka se vytáhla na Pardubice 2-0. A tím vlastně to můžeme uzavřít nějakým způsobem tohleto kolo. Ještě než půjdeme k dalšímu kolu, tak chceme už probírat repre? Je brzo. Je brzo. Tak vy o tom píšete, no, že ten chudák šik, kluk zraněná zase. To je teda chorobopis. V jeho věku. Ty vole, viď? Tohle to je mi to jako líto, ale aspoň v mých očích tohle to už je třeba do takové míry něco, co mu zabrání v nějakém případném přestupu do úplné špičky světové nebo evropské. Už si myslím, že se to i dělo, že bych ani nepoužíval budoucí čas, ale že to je fakt už jako daný, no. Jo. Okay. No tak, pojďme na nějakou veselější notu. takže repre říkáme, že brzo, to hrajeme s těma Polákama, to stejně nedopadne moc dobře, takže tam bychom si asi moc nepokecali dobře. Hložan, ten hraje dobře, ne? Dneska bude hrát Hložan? Mohl by. Určitě by mohl. Tak jak vidíme dnešní, takhle, Liga mistrů asi dopadla tak, jak nějak dopadnout měla, ne? Když to řeknu takhle. Je tam nějaký extra překvapení, co se týká těch postupujících? Vnímáte něco jako, že wow, tohle jsem nečekal? Kromě výprasku Liverpoolu s Reálem, což bylo až velmi přísné? Ne. Možná ta nula Tottenhamu ve dvou zápasech, ne? No, tak ten Tottenham není v nějaký jako extra formě a tam se to potvrdilo a když si vezmeš, a to je asi to, co bych zmínil, co mě třeba trochu zklamalo, to jsou vlastně výkony postupujících týmů Interu Milan a AC Milan, protože dneska to vypadá, když se podíváš na startovní listinu čtvrtfinalistů Ligy mistrů, že tam má italský fotbal 3 zástupce. Já bych na to ale řekl, že Inter Milan a AC Milan jsou tam tak trochu jako, nechci říct zleknutí, to je možná hodně přísný vůči ním, ale jejich fotbal se mi vůbec nelíbí. Nemyslím si, že jsou něčím jako zajímavý teďka, upřímně. Jo? Tam jediná opravdu patřičná z italského fotbalu aktuálně je tam Neapol, ta je tam zcela zaslouženě a klidně by mohla jít třeba ještě trochu dál tou soutěží, když bude dobrý los, já nevím. Ale Inter Milan a AC Milan, že by nějak obohacovali tu soutěž, obohacovali diváky, tak to v žádném případě. Díval jsem se na druhý poločas zápasu Porto, Inter a Porto mi bylo až jako líto. Se přiznám. Stejně jako AC, ten dvojzápas vlastně Interu i AC skončil 1-0. Což je dost smutný dvojzápas. No, jako. ale zase na adresu Tottenhamu musím říct, že ani Tottenham nehrál úplně dobře. Jo? Zatímco třeba to Porto, to šlo vyloženě po víře. Jo? Tam opravdu třeba jim utekly 3-4 góly tomu týmu, reálně. Jo? Tam byly nějaký tyčky, břevna, prostě, kdy ten Inter to vyloženě přežil. Jo? AC Milan, to bylo tak trochu jako nezří s prstem v nose, ale dost se to tomu blížilo proti Tottenhamu. Jo? A říkáš dobře, Podry, jak je odskočená ta Neapol. Já jsem předevčírem seděl s Davidem Zimou, obráncem FC Turína, ten mi říkal, jako, že to je neskutečný, jaký hrajou intenzitě, Osimhen, že ten je úplně mimo teda a připodobňoval teda zápasy domácí k zápasům Slávě, kteří doma dávají taky hodně gólů, která doma dává, ale ti jsou fakt jako teda 18 bodů v sérii A, náskok a klobouk dolů na té evropské scéně, fakt se na ně dobře dívá. Jakože pro mě jsou tam jenom 4 týmy, které mě zajímají nějak dál z těch 8 v té Lize mistrů. To je Bayern, to je Neapol, to je Real a to je City. To s tomu udělal pěknou reklamu, nejlepší soutěži světa. Já, jako co, no. Mě to nezajímá, jakože ty ostatní 4 mě fakt jako ničem neberou. Ne, je to boh většel. Já teda se přiznám, já jako určitý sentiment mám k Benfice, obrovský. Tam dokonce s kamarádem tlačíme, jak můžem, aby to dotáhl. Asi KC, ne? KC bude asi nějaký sentiment. KC je právě moc ne. KC je právě moc ne. Mně se to prostě nelíbí, jak AC Milan vypadá.
v téhle době, řekněme, byť za sebou nedávno titul mají, ale... Teď ho utní, teď ho rychle utní. Ne, nechme to bejt. Ale jako třeba Bayern, skvělej, prostě mám radost, že i vysmahli prostě to PSG, mám radost, že k tomu došlo. Real Madrid vypadá výborně, prostě to je jako skvělý manšaft. No, moc mě nezajímá Chelsea, ale City, že kvůli tomu příběhu Guardioli, jo, tak nějak se shodneme, že tam najdem si něco zajímavého. No. A tý lize mistrů. Něco si tam najdeme. No tak dneska konferenční liga samozřejmě. Tam asi zajímá český lidi West Ham, ne? Trošku Slovan Bratislava. A Slovan, ano, to jsem řešil s Pirátem. Slovan má velkou šanci jít dál. Se na to zvědali. Ne? No, má. 2-2 hráli v Brazílii. 2-2, ano. Jako to, jak je řízená Bazilej momentálně, když už jsme se tady bavili nějak trochu jako průřezem České ligy, tak to je tragédie non plus ultra. Jo? Takže tady Slovan toho možná dokáže využít. Je to jako opravdu strašné, co se v Bazilej za poslední roky děje. Už trochu to naznačoval mimochodem Tomáš Vací, když z toho mužstva nebo z toho klubu odcházel. Já jsem si dělal nějaký rozhovor tehdy a on už tehdy mi vlastně vyprávěl, že vlastně se tam ve vedení dějou věci, který ten klub budou postupně oslabovat. On tam došlo vlastně k několika určitým jako převratům v tom vedení, kdy se měnili lidi, měnili se lidi na klíčových pozicích a aktuálně jsem třeba hrozně švýcarskýma médiama, mě to ještě jeden kamarád jako přeposílal a vyprávěl mi o tom i hrozně švýcarskýma médiama jako vlastně zvoní současná pozice Filipa De Gena a jeho bratra. Jsou vlastně bývalí hráči, že jo, Filip De Gen toho budou znát asi kde kdo, myslím si, to je dost známý jméno ve fotbale. Dneska mají manažerskou agenturu nebo zprostředkovatelskou agenturu, tak jak tomu tady my v Česku říkáme. A ta agentura velmi silně ovlivňuje dění v Bazileji podle těch informací švýcarských médií a dost negativně se to na tom klubu podepisuje. Ostatně to vidíme tak nějak přímým přenosu. Když si to byl klub, který ho nešlo sestřelit z rušky pomalu ve Švýcarsku. Když jsem ve Švýcarsku nedávno byl, před pár měsíci, a ptal jsem se na Bazileji, tak mi tamní obyvatel jenom mávnul rukou. To je jako plně o ničem. A on ani slova tam není řízen nějak klub, perfektně jako, podry. To je tragédie úplná, to je zoufalství naprostý. Jako, no. Jo? To si vůbec nic nenalhávejme. Je to hračka pro mladýho kmotrýka, i když on toho byl zbaven, ale pak tam byl zase nějak vrácen, nebo co já vím. Jo? Takže to je taky zoufalý, co tam bere třeba Kucka, co se člověk dozvídá, tak nějak jako potají. To máme tady nějakých 70 tisíc euro. Nějakých 70 tisíc euro měsíčně a podobně, jako to, kde to jsme pro boha živýho, jo, a takhle ty děláš fotbal to, na Slovensku, jo, kde jsou ještě třeba o třídu níž než my. Ale plný stadiony, merchandising, to tam jede. No právě, jo, právě. Jako chápeš to, prostě to, jako tenhle ten díl tak nějak protkává to téma průběžně, jo, a já jsem rád, že jsme takhle jako tu linku zvolili, protože je to strašně důležitý, ale já tomu prostě opravdu nerozumím, jako ty máš v ruce Slovan Bratislava, jako gigantickou značku, to je tradice jako hrom, Belasí prostě, teď opravdu ta Blava jim jako žila, dneska, když mluvíš se Slovákem z Bratislavy, tak ten má, buď to má ke Slovanu dokonce až odpor, nebo je mu jako ukradený. Jo. Už zůstává málo těch, který ten klub jako zajímá a dokonce mu fandějí. Jo. Ten Slovan vlastně tím svým působením o ty lidi přichází prostě, o jejich důvěru, o jejich podporu. No jsem zvědav, kolik bude dneska lidí na Slovanu. A to ještě teďka udělají možná. A mají hezký no. To? Mají hezký a to oni tam přijdou, protože tak jako protože je blízko nějaký, jako řekněme, relativně evropský úspěch. No, no, jo. No tak je blízko velký úspěch. Jak bychom no. Za něj tak to zbyli rádi. No, tak ale pojďme na tu možná tu evropskou ligu trošku to pročuknout. Betis doma s Manchesterem, který už má v podstatě vyhráno. Betis by musel dát 3-0 a pak by se hralo prodloužení. Což nevypadá, ne? Ne, to je nuda. Ale sázet na to nechceš. To bude něco, jak včera, co to bylo, no, v Lize mistrů, taky už nebylo. Ano, ano. Fenerbahce Sevilla. Co to bylo? Souboj bez cených, Real Madrid. Španěláci si to taky pohlídají. Jo?
to tady Turci jsou dneska připraveni fandit, kámo. První zápas vyhrál Sevilla 2-0, tak taky nechceš na to sázet. Feyenoord, Šachtar. Feyenoord musí zabrat. Šachtar, víš? Ale doma je peklo, co? Podry to tam zná, ten stadionek. No, jako nevím, jestli bych to nazval úplně peklem, ale je to velmi dobrá atmosféra, velmi dobrá kulisa. Jako. A ten kurz 1-4 není jako úplně jako, že přátelský. To je takový jako hodně na Feyenoord. No. Juve, co Juve, Podry? První zápas vyhráli 1-0. Já tak věřím, je... Já věřím, že oni půjdou těžce po výhře v evropské lize, nebo bude to pro ně obrovská motivace tím, jak vlastně přišly o body kvůli tomu svýmu skandálu nebo té kauze, všichni víme, tak jim se vlastně vzdálila přímá kvalifikace ze série A do Ligy mistrů a myslím si, že oni velkou část svých sil vrhnou právě do téhle soutěže, protože případná výhra nebo triumf v evropské lize by je kvalifikoval do základní skupiny Ligy mistrů. Takže já bych předpokládal a už se mi to potvrdilo teda v tom minulém kole, kdy Juventus úplně převálcoval Nán, tak jako věřil bych jemu, no, jednoznačně, Juventusu. A stejně zajímavý je Arsenal doma se Sportingem. To baví na první pohled. 2-2, první zápas. Ale kurz na hovno. 1-34 není moc, viď? To ne. A myslíš, že jakože vrhne se do toho Arsenal jako s plnou polní? Už jsme to tady řešili nedávno, ne? Jestli tam byl nějaký v páteční ten ligový pohár se City a taky hráli docela v plný. Tam padne dost gólů, kdybych si měl tipnout. Ferencváros Leverkusen. Leverkusen vyhrál první zápas 2-0. A asi vyhraje i tam, ne? To je kafe v Budapešti. Jo. Remiska na pohodu. AS Dream hraje na San Sebastianu, či si to pohlídají, ne? To je to samý všechno, tady ti Řím, Leverkusen, Sevilla, to ti doma vyhrálo a už jako budu jenom venku prostě nedostat gol. To je tak o ničem. A ještě, co je zajímavé, je Union Berlin San Žilož, což vůbec nevím, co je, to se přiznám. Takže belgická liga. Belgičani. A Union, letošní zázrak, hrál doma 3-3, tak pro ně je to, že jo, pro ně je to asi trošku o všechno, ne? Teď jak to Union myslíš, protože vlastně to San Žilová se jmenuje Royal Union. No to myslím Berlin. Tak je to pro ně jako jsem způsobem zázrak, ale tady je zase nějaký štěstí na los, řekněme, kdy oni se samozřejmě cítějí proti belgickému soupeři. Jako relativně... Zápas 3-3? Jo, ale máš to otevřený úplně. Úplně komplet to máš otevřený. Jo. Já, jako, za mě třeba, jak jsi zmiňoval na začátku, já bych zkusil hrát, to bylo Hergot, když mi to vyjelo tady. Ne, tak nic. Nesázím. Ten Juventus, no. To je dobrý kurz, 2,46, nebo kolik to tam bylo. Jo, no to jo. A, OK, a ještě se chceme podívat samozřejmě teda na domácí ligu, protože to teprve bude český pohár, to mimochodem, co říkáte na rozlosování, hrajeme od 5, vole. A, nebo je to tak, od 5 a... od 7.15? Nebo se to pak, myslím, posouvalo, je to od 6 a od 8:45, myslím. Jo. Tak se to, myslím, posouvalo nějak ještě. Jo, posouvalo se to. A proč se to hraje? No to je dobrý dotaz. Jako, protože... To je no, ne, hele, je to prej proto, že Česká televize, protože o spoustu práv přišla, vysílacích, jako třeba na ligu, že jo, už dávno a tak dál, a celkově jí toho poměrně málo zbývá, tak ale MOL Cup furt drží a no. Ona plánuje vlastně udělat z těch dvou zápasů po sobě nějaký, řekněme, kontinuální velký vysílání. Jo. Takže asi to bude patrně ten hlavní důvod, byť pro lidi to asi úplně komfortní, není ve všední den stíhat zápas od 6, byť od těch 5 to bylo pochopitelně ještě horší, tak tady k nějaký úpravě
mírně do zlepšení došlo, ale asi pořád ne k většinové spokojenosti, nebo jak to říct. Nevím, no, je to divný. No a to se mám... musím loučit. Tak utíkej. Hoši, děkuju, zdarec. Čau. Čau. My už taky budeme pomaličku končit a to jsme neprobrali ty televizní práva, ale tak to si můžeme nechat na příště. Ale to bude ještě velký téma jako v dalších týdnech, tady nám nic neutíká. Jako to je... jo. Zítra se bude podepisovat rámcová smlouva na Fatcheru. Rámcová smlouva to je vlastně o vztahu mezi fotbalovou asociací a mezi ligovou fotbalovou asociací, nastavení parametrů těch vztahů a tak dál. A je to i součást, podstatná, klíčová součást toho, aby pak mohl být vykopnutý případně ten tender o televizní práva a jak se budou vlastně přerozdělovat následně ty prostředky z nich plynoucí. Ale to je opravdu téma, který můžeme rozebírat klidně ještě příště. Tam to se bude řešit ještě třeba jako stokrát až do té doby. OK. No tak já mám vlastně za sebe asi v tuhle tu chvíli vybráno. Chceš to slyšet? Mám vybráno a to je, počkejte, se tady podívám, jestli něco umím. Ty, mám tady od typáče zase tiket neuvěřitelný. Sázkař sadil 16 600 korun. Proč někdo sadí 16 622 korun, to nechápu, že? Jak si to... Protože to je podle zůstatku, podle mě. Já to občas dělám taky takhle, že když máš zůstatek nějaký nezaokrouhlený, tak to tam jebneš tak, aby ti třeba ten zůstatek následně po tom sazení jako byl takový zaokrouhlený, že bys pěkně jako zavoblil. Tak třeba takhle si vysvětluju já to, proč někdo sází za takhle debilní částky. Protože já to čas od času dělám taky. Já ti řeknu, za kolik jsem sázal posledně. A vyhrál čtvrtý. Jsou to jako debility. 9 fotbalů trefil. No, hezky. Nejmenší kurz měl AS Rím a Sassuolo, dal počet zápasů víc než, počet gólů zápase víc než jeden a skončil to 3-4. Kurz byl 1-1. Ale trefil i... Tak podívej, jaký jsem odsaz. Tak já tady třeba sázím za 2532 korun, pak sázím za 1716 korun, pak sázím za 2271 korun, pak za 1248. To chápu. No a ale tady byl tiket De Freda za 6000 kompletku Ligu mistrů. Byl blízko, ale nevyhrál. Jasně. Nic, tak tady já ti můžu říct, jak to mám já. Já jsem to tam dal. Juve ve Freiburgu, Union Berlin v té Belgii, Sparta v Hradci, Slavia v Liberci a Pardubice doma s Teplicama. Super. Já teda s dovolením poháry obejdu úplně, protože tam opravdu něco najít, to je katastrofa úplná. Nicméně, já si zkusím zahrát přesně, jak máš ty Spartu v Hradci. Docela relativně ucházející kurz. Zahrál bych si remízu Budějice Baník. To jsem radši nedával, protože na to nemám vůbec nervy už. Dám si jedničku na Sigmu s Mladou Boleslaví. Protože Sigma se mi posledně moc líbila. To je takový remízový zápas. To jsou je to remízový zápas. Jo. Ale dám si jedničku na Sigmu. A dám si Slovácko Zlín jedničku. A to mě bude patrně stačit. Já mám takový nutkání debilní vsadit si remízu na zápas Plzeň Bohemians. To by ti napokoblo kurz, to ti musím říct. To by se 5500 stalo 38 000. Tak jo, tak já to zkusím. Já mám takový nějaký prostě tušení, ale... Tak máš to tam. Komu dáme zajíce? Nabízí se. Samozřejmě jeden z těch dvou bláznů Kuchta Čvančara, který jsou nezastavitelný. To je obrovský, že jo, ta jejich forma je jako skvělá. To už vůbec... nejde přehlížet, nebo jak to říct. Nejde, no, určitě. Mimochodem, že Sparta bude mistr, je kurz 2-4.
Ten kurz pořád se snižuje. Slavia 1.7. Plzeň už má kurz. Myslím si, že už to na tu Spartu přestává být výhodný, ten kurz. No, tak jde pořád dolů ten kurz. No. Byl 4 před tímhle kolem. Spadnulo no. Polovicku. No tak komu dáme, no tak jako já nevím, jakože jestli ho, řekni to ty, já to teď nevidím a jsem nespravedlivý samozřejmě. Já vidím komu to nedá. Já sám jako ještě furt hledám, no tak. Kuchta prostě hrál dobře, no, nevím, jestli tady mají někdo. někdo píše, ne. Jarda Veselý. To nevím. Jarda Veselý, samozřejmě, to se nabízí. No, trenér. Trenér Bohemky, ale to bych ani tak neto... Já bych byl možná Honzovi Odhánělovi, toho Zajíce. Honza Odháněl. To vůbec je. Za 2 góly proti Budějkám a vlastně za to, že tak nějak jako dotlačil Sigmu k první jarní výhře. Je to první jarní výhra pro Sigmu. A on dal 2 góly při vítězství 3-0. Byl jako výraznou postavou toho mužstva. Spolu s Antonínem Ruskem. Takže třeba, jako, já myslím si, že to je... Jo, to je třeba jako prostě jsou hráči nebo tým, kam se to moc často nedostane, tak si myslím, že je skvělý to jako tímhle tím trochu osvěžit. Určitě pro mě lepší, než to dát někomu proti Baníku a už vůbec Spartanovi. Takže Honza naprosto objektivně to vybral, Honza Odháněl, gratulujeme Sirečkovi a uvidíme, jak se to zopakuje proti Boudy. No tak jo, tak já myslím, že to máme. Jo. No. Bylo taky poklidný dneska. Tak, jo, myslíš? Přijde mi to. No, tak možná ne, nevím. Nic, já jdu makat. Yes. Já taky. Chceš dívat na fotbal, víš, tak dáš tomu práce. Já nevím, no jasně, to je výborný, to mi přesně říká moje žena, nebo tímhle tím prizmatem se dívá na moji práci, jako bych si furt hrál, takový to dítě, víš, který jako no. Je furt ve škole, nebo furt prostě na hřišti. Teď je to super. Jo. Já tady mám před sebou tabulku zápasů na následujících 5 turnajů oktagonu a mám tam spoustu i křičničku. Není to úplně lehká stávačka momentálně. Taky mám dny, kdy mi to jde, ty vole, a pak mám dny, kdy mi to kurva nejde, s nikým se nedohodne, všechno ti padá, vole, a to teď nějak... Ale takový... jako jsou dny, kdy to nejde a nedohodneš se, ale třeba já mám ještě dny, kdy já třeba nejsem vůbec schopný zvednout telefon, kdy já mám třeba prostě 16 zmeškaných hovorů a já prostě, než bych to vzal, tak bych radši skočil z okna. Prostě víš, jako se mi nechce vůbec jako mluvit s nikým, prostě jako jenom si dělám svoje, vůbec jako Ježiši volání, no ne. Já mám, neříkám, že to tam často, ale i tohle, a to si myslím, že komplikuje tu práci ještě víc, protože tam je aspoň šance u toho, co říkáš, že se třeba dohodneš, ale tady není šance vůbec žádná. No je taky to, že se, já to beru tak, že i to, že se nedohodneš, je vlastně cesta dopředu, protože víš, co se stane. Jasně. No. To tě naučí vlastně, když děláš ve financích, že jo, tak každý ne je blíž ano. To je první věc, co ti naučí jako mladý pojišťováka, vole, že každý další ne je blíž nějakýmu ano. Takže... A to, když přijmeš, tak je to samozřejmě pravda a volá se ti jednodušeji. Takže vzhůru na to. Jo. A kompromis vytvoříš. Já vytvořím skvělý zápasy. Tak jo, kámo. Tak děkuji moc, měj se hezky. Pozdravu do Čech. Čau. Já jdu tady trpět. Zdravím do Dominikány. Čau. Tak jo, děkujeme moc. A to byl další Zajíček. Když to půjde dobře, tak dáme i další MMA Leta světem, protože už v sobotu je UFC turnaj v našem čase. Zajímavý, je tam Lajoško a je tam hlavní zápas samozřejmě, ve kterém totálně přeju Leonu Edwardsovi, protože bývalý šampion se mi znechutil úplně, proč si řekneme třeba i v MMA Letem světa. A bude tam Justin Gaethje, jestli se nepletu, což je frajer, který se mi taky trošku znechytil, ale pořád je to
druhý nejatraktivnější bojovník, který když vstoupil do oktagonu. Marius.